Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dramatický film o hrdinství a zradě. Kriminální drama, ve kterém loupežné přepadení odstartuje souboj bez pravidel. Nebo komedii o chudé dívce, které nakonec pomohla jedna pomluva. Člny proti proudu, hra bez pravidel, anebo Přítelkyně pana ministra. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.